Mně se z ní jako mě se ona strašně líbila, protože je hrozně vitální bez toho. Dojde do druhého patra bez zadechání, oběhne celou kampu bez zastavení, nepoužívá naslouchátka, ani brýle, ani na blízko, ani na dálku. Má dobrou paměť velmi, takže to takový jako optimist. Vyjmenovala jste, jak jste to vyjmenovala, tak jsem se úplně děsil. No, do patra, kampa, uši, brýle. No, my jsme jí skoro nestačili občas. Ona nám tak, ona když nasadila to své tempo, tak nám skoro až utekla na druhý konec občas. Já jsem si ji vybrala, protože ta rodina má velmi úžasný archivy z první republiky, protože její manžel si koupil kameru a všechno natáčel, včetně jí. A pro mě bylo strašně zajímavý jakoby sledovat ten její příběh životní, který si myslím, že dost odráží ten její rodinný příběh i ten příběh té republiky naší, kdy třeba všechny děti po 68. odešly do Ameriky, vlastně byl tady jenom syn. Nemohla jí vidět strašně dlouhý, asi 10 let, nemohla jsem na pohřeb, takže vlastně jsou tam jakoby v malém jsou tam dramata toho našeho státu, který se děli. Já jsem myslel osobně, co na ní bylo nejzajímavější, jestli tam bylo něco, co vás překvapilo, jestli prostě takhle stará dáma měla třeba nějaké specifické názory. Občas se to stává, že si člověk řekne, co si vlastně takový stoletý člověk myslí o Masarykovi, kterého zažil, ale zároveň třeba o současné politice, jestli vůbec třeba jste měli možnost i o tomhle mluvit. Tak ona je velkou obdivovatelkou Masaryka. Ona byla velká sokolka, snažila se celý život žít podle takových těch sokolských pravdomů, za ní bojů, přeskoč, přelaz, nepodlaz. Ona říkala, ona vlastně opakovala dost často. Ještě trochu uznávala Beneše, ty ostatní prezidenty to neměla moc ráda, ani jednoho. Gottwalda tak na to třeba osobně ona vzpomínala, že jeho žena chodila často navštěvovat její sestřenici a sestřenice se bála, že jí manželka Gottwalda přebere jejího manžela, který pak skončil v kriminále a vrátil se kostra, protože nám půjí. Že tam jsou jakoby velmi takový jakoby osobní vzpomínky, které na tom filmu si myslím, že jsou zajímavé, nebo ona vlastně byla v Meslíkovi, to znamená, že si pamatuje Heidrichiálu, kdy je kontrolovali několikrát za den, dělali domovní prohlídky a jeden se bál druhýho, jako lidi se báli sebe navzájem. Takže mě se strašně líbilo, jak se by jako její životní příběh dotýká toho příběhu té naší republiky. Takže my pracujeme vlastně s příběhem paní Šutkový, s rodinnými archivama paní Šutkový, které jsou opravdu unikátní, a s archivama vlastně České republiky. Děkuji. S dalšími 25 vrstevníky paní Šutkové, tedy Češkami a Čechy, kteří se také letos dožívají nebo dožili, stopky natáčela Teodora Remundová. Teodoro, podle vás je něco, co ty lidi spojuje? Našla se tam nějakou spojovací linku, kdybyste si řekla, jasně, to je člověk, který se narodil ve stejnou chvíli, ve stejném roce jako naše republika? Tak já možná musím uvést na pravou míru, že my nemáme, naši protagonisté, korespondenti se nenarodili shodně v roce 1918, protože ten projekt vzniká v takový trošičku časový tísně. My jsme začali na něm pracovat prakticky na začátku března a ty respondenti, kteří byli původně vytipováni do toho projektu, tak ne všichni už byli schopni těch výpovědí a my jsme samozřejmě se snažili zachytit lidi, kteří jsou ještě v nějaké kondici, aby vůbec v tom filmu mohli o té době vypovídat. Takže my jsme to otevřeli do zadu. Takže máme vlastně nejstaršího pána, kterému je v současnosti 106 let a paní. A o co my jsme usilovali? My jsme usilovali o to, aby ty lidé byli z celého regionu nebo z celé oblasti, dalo by se říct, vlastně původního Československa. To znamená, že my tam máme respondenty, kteří se narodili na Slovensku, někteří se dokonce narodili, jeden se narodil v Bosně, vyrůstal na Slovensku, ale je české národnosti. Pak tam máme paní, která vlastně je z česko-německé rodiny, to znamená, že v tom jejím osudu je nějakým způsobem zachycen ten sudetský problém, by se dalo říct. Pak tam máme pána z židovské rodiny, zase si nese určitým způsobem ten židovský osud. Máme tam pána, který je scout, celoživotní, byl zavřený za obou režimů, za nacistického i komunistického. Pak tam máme vojáka, který bojoval v Slovenském národním povstání a
A pak naopak v době komunistické éry byl zaniceným komunistou. Máme tam pána, který byl, to je právě ten nejstarší, který byl kádrovák, paní Lindu Wichterlovou, která vlastně byla po boku svého muže Oty Wichterla přítomna takovým vědeckým objevům, nebo bych řekla převratným objevům, jako bylo vynalezení, nebo ne takhle, vynalezení, no ono to nebylo vynalezení kontaktních čoček, ale vlastně, že oni je vyrobili z toho materiálu, který byl potom použitelný spolu, doma v kuchyni. Takže my jsme upřednostnili to, tu pestrost, jak si bych řekla, jo, ještě jsem zapomněla říct, jako člověka nebo dva lidi, který bych ráda pomenovala, máme tam pana Františka Hamadu, což je slovácký primář, který mu je 104 let, který dodnes hraje na housle a schází se svými přáteli v Uherském Hradišti. A to je prostě, to je pro mě asi tak jako v nějakém smyslu, ale to taky nemůžu říct vrchol, protože to bych upozadila zase jiný miláčky v tom filmu, ale je to prostě úžasný, když sledujete takového člověka. Za prvé, jak ještě dokáže žít, a za druhý, když se s ním bavíte, s tím člověkem, a to je nejen s tím Františkem, tak je to, jako, je to prostě muž, na kterýho, jako se kterým se bavíte a on vám, jako kdyby říká pravdu, nijak s váma nehraje žádnou hru. To je docela, i bych řekla, společný pro všechny ty lidi, že oni mluví jakoby trošku jinak, než my jsme dneska zvyklí, že my už jako trošku hrajeme furt nějaký hry, takový jako několik věcí najednou a tyhle lidi jsou nějakým způsobem z jiný doby a je v nich taková zvláštní čisto, tak jsme se na tom shodli vlastně, i když jsme si povídali s Evou o paní Šrůdkový. Takže to je, myslím, takovej zásadní taky zážitek z toho. A máme tam ještě pana Alojze Bokšu, což je lékař, který postavil v Bohumíně interní oddělení místní nemocnice po válce. Takže já jsem se setkala s lidmi, kterým bych všem, ne všem, ale některým z nich, bych klidně udělala to státní vyznamenání teďkonc, protože oni se opravdu zasloužili, byť ne v takových pozicích, aby na ně byly upřeny reflektory, ale zasloužili se o tuhle tu republiku, o vlastně její čest a zdraví lidí, kteří tady žijou. Takže já jsem moc ráda, že byť v těch strašně stresujících a ještě stále nekončících jako dokončovacích pracech, my jsme v trošku jiné pozici, my se nepřipravujeme na příštího 17. listopadu, my to teď musíme ještě dobarvit a dozvučit a tak dále, tak jsem ráda, že za těch pár měsíců jsme to dotáhli aspoň do tohohle toho tvaru a že tyhle ty lidi můžou k vám promluvit a vlastně myslím si, že to je úžasná úloha České televize, kterou by žádná jiná televize, kdyby byla Česká televize zrušená, jak se teď různě o tom někdo pokouší nebo se o tom vysvětluje, tak to by vlastně žádná jiná televize. Byť já mám svoje boje v České televizi, náročný a tak dále, ale žádná jiná televize by takovýhle třeba projekt nebo takovýhle lidi nedokázala přivést na to světlo. Světa. A já si toho teda vážím. A je důležitý tu instituci ze svých podstaty chránit. Takže to jsem takhle ještě dokončila. No to jste řekla, to jste říkám to trošku celý zmatečně, protože já jsem nervózní a nemůžu mluvit na veřejnosti, když máme tady rady s pánama v televizi, tak já úplně se s toho složím jako, a oni se na mě tam dívají, že bych byla zdála na obvoz do Bohnický léčebny, ale já nevím, jak to jde. Ne, to určitě nehrozí, v každém případě pan generální ředitel už si jako vzal mikrofon, protože to rušení.